Harry, jdu do baráku. Čau. Čau. Jdeš sobotu na duhový pohár? Duhový co? No přece duhový pohár! Hustý, a co pro ně musím udělat? Je to úplně jednoduchý. Stačí se vyznat mapě. Zapálit oheň. A umět střílet. A hlavně přijít v sobotu v 9 ráno na parkoviště u Piláku. Cool, tak to není tak těžký. To tam budu. A co vy?